Ahoj, já jsem Romča. Já jsem Štěpy. A vítáme tě u dalšího nového dílu podcastu. Úplně normální. Dnes si dáme takový battle a budeme fajtovat o to, jestli je lepší žít ve vesnici nebo ve městě. Všichni to známe, tak pojďme na to. Pojďme hned na začátek vyložit karty na stůl. Kdo je město, kdo je vesnice? Myslím si, že to je dost jasné. Ne, to ale určitě není jasný, protože jsme oba z měst. A ty jsi teďka vlastně z vesnice, takže zajímavý souboj to bude. To všechno vysvětlíme. Ale já si myslím, že budu spíš asi zastupovat tu městskou část. Ačkoliv paradox, ty jsi vlastně ve vesnici nikdy nežil. Já jsem ve vesnici přesně nikdy nežil, takže jak můžu zastupovat vesnici? A já jo. Domluvili jsme se tady gentlemansky, že já teda budu zastupovat vesnici, protože jsem z města, které velmi připomíná vesnici. I když ty jsi od 15 nebo od kolika, jsi se pak přestěhovali, že jo, z Plzně, tak jsi žil taky na vesnici a ještě mnohem menší, to už je vyloženě vesnice. No ano, já to přijímám, ano. No, takže ty máš takový super vhled, že vidíš do obou částí. Super vhled, ale já jsem ty začátky, kdy se ti vlastně nějak jako tvoří ta osobnost, tak to jsem celou prožil ve městě. I ty vyprávění, které mi vždycky povídáš z dětství, tak je z toho cítit takovej ten vesnický vibe. Takový to seno a sláma. Jo, já jsem to taky zažil, jsme měli chalupu, takže to jsme měli, že jo, ve vesnici. A tam jsem prožil většinou třeba celý prázdniny, že jsem tam měl třeba na 2 měsíce. A pak každý víkend jsme tam i jezdili, takže prožil jsem jakoby taky jakože vesnické dětství. Ale říkám o sobě, že jsem měšťák, protože určitě jsem. Mě to vždycky pobuřuje, vždycky jak mluvíš o tom, jako jak jsem měšťák a ty jsi z vesnice. Mě by zajímalo, jaký si teda představuješ, že já jsem měl dětství. Já úplně cítím, že ty si budeš představovat jako, že no, v botech. Přehrabovali jste tu seno, hráli jste si s hnojem. Já když jsem na chlupě, tak to bylo. No, já jsem původem tedy z Plzně, jsem Plzeňák. Což, jak všichni víme, je to dost velké město. Není to hlavní město. Není. A vždycky se hrozně řeší, kolikátý vlastně je. Já si myslím, že je 4. největší. Já si myslím, že je 4. největší, určitě. To ani nemusím hledat, to víme. Počet obyvatel přibližně 186 tisíc. To je velké město. To je obří město. Jako oproti samozřejmě jako cizině, tak i Praha je malá teda. Ano. Ale řekněme, jako pro nás Čechy je to velké město, jak říkáme, asi 4. největší. A ty? Jakože mám říct, jaké moje město je v tom žebříčku. No pojďme to porovnat. Já nevím, asi 859. Tak počet netuším. Obyvatel? Počet obyvatel máme kolem 7 000, ale ono pod naše město patří asi 7 vesnic a každá ta vesnice má po 200 obyvatelích. No, přesně tak to bývá, takže pak z těch vesnic se stávají města, ale není to tak, protože furt to vesnice prostě. Ale ne, tak my máme normálně náměstí, máme polikliniku, kino. Řekl bych tomu náves. Ne, náměstí, kino máme. Teda už teda nefunguje, ale máme ho. Divadlo máme, máme vilu, máme, co máme, Penim, prostě tam je takových možností. Jakoby, máme i 2 sídliště. Jak bych teda nazval teda jinak, tak to bude jakože město a venkov. Protože to je venkov. No tak venkov to trochu je, samozřejmě, to já nebudu říkat, že ne. A hlavně ty jsi zažil takový to, hele, jdu za babi na oběd, ale babi je přes pole prostě někde. No tak také to nebylo, že bych šel za babi na oběd. Ale přes je pole. Přes pole. No je tam přes tak pole. Chodíme. Ale tak pro malé dítě to je docela daleko. A mě by rodiče nepustili hlavně. No tak to je zajímavý taky rozdíl. Od nějakého věku mě teda pouštěli samozřejmě takhle, nebo takhle, já jsem si dělal, co chtěl, akorát jsem jim neříkal, že jedu do vedlejšího města. No mě rodiče prostě nepouštěli, takže až od jistého věku jsem si mohl takhle k babičce dojet. Na kole.
To jsem dělal. Měli jste základní školu 9letku. Ano, měli jsme 9letku a pak právě k nám od té 6. třídy chodili ty děti z těch ostatních vesnic, takže taky jsem zažil prostě takovouhle vesnickou náplavu. Vaše město má kolik škol? Podpásovka. Naše město má jednu školu, ale je tam zhruba 800 dětí. Tak. Máme obrázek, to stačí. Dvě školky. A teďka už tam je i jedna soukromá. Tak jako, samozřejmě, že to jako roste. Lidí pořád přibývá. Tam ubývá. Moje se teď děsí, do mě větší. To se taky děje. Řekneme si proč. A i si řekneme samozřejmě rozuzlení, kde budeme chtít skončit. Kde budeme vlastně bydlet do budoucna. Ano. Mě by teda hrozně jako takové to údajně vesnické dítě zajímalo, jak jsi teda hrál, když jsi byl malý, protože já si to představuji jako něco hrozně smutného. Temnota, šedivo. Feťáci. To tam taky bylo. Jehly na pískovišti. To tam taky bylo. No, tak mě o tom pověz. To se ale člověk uvědomuje, až když je starší. Myslím si, že to ani nebylo ale tak hrozný, ještě když jsem byl mladší, pak až třeba od puberty jsem si všiml, že otevřeli prostě ubytovnu, no, tak to pak jako se trošku šlo dolů, že jo, s tou úrovní trošku. No, dobře, ale to hraní? Já jsem měl hraní, chodil jsem normálně na sídlišti, já jsem totiž z paneláku, chodil jsem normálně na pískoviště, prostě na sídlišský hřiště tam, hned za barákem prostě, šel jsem za barák takzvaně. Měl jsem daný to, že když jsem šel ven, tak jsem samozřejmě musel být jenom tam, takže já absolutně moc jako jsem třeba neznal takový to, že seš venku od rána do večera a mamka neví, kde seš. Moje máma moc dobře věděla, kde jsem, protože kdybych šel někam dál, tak mě zajede auto. Tam jsi měl jasně obehraný nikam, jako můžeš. No, a jsi to neporušoval? Já moc ne, no. Je, ale mě to vždycky hrozně štvalo, protože můj mladší brácha to furt porušoval. Já to taky porušoval. Vůbec, nikdy jsem to neporušil. A ještě někdy jsem šel za mamkou a řekl jsem, jestli můžu až za ten další barák, protože to byly zase bůžil ty baráky. To byl takový poctivý. No jasně, a oni tam hlavně postavili nový hřiště, kde byly taková loď, to byla. Ano, mě tak víš to, jakože pro lejsky, že jo. A ty jsi na ně koukal z těch 100 metrů, protože už to bylo za tou hranicí. Tam nebylo vidět. Tam byl panelák. Tam mezi tím byl panelák, takže tam právě mamka neviděla, že jo. Ale pak jsem tam docela chodil. Ale hodně, v tomhle to bylo hodně striktní, což chápu, protože v tom městě je opravdu jako nebezpečný. Já osobně bych dítě nevypustil ve městě ven. Prostě já jsem se strašně bál. Hlavně tam byla taková, jako nedaleko byla taková hlavní silnice. Já se divím, že tam nikdy nikoho nezajeli. Já se fakt divím prostě. A ještě v té době tam nebylo tolik přechodů a podobně. Tam lidi jezdili jako šíleně a určitě tam nikdo nejel v 50 v té době. Bylo fakt crazy jako. Takže bylo to drsnější podle mě dětství, než na vesnici. Na druhou stranu, když jsi měl celou vesnici pro sebe, no celý pole, že jo, všude, všude mohli kamkoliv. No nemohli jsme kamkoliv, já to měl taky omezený. Jo? No jasně. Tak když jsem byl malý, tak jsem mohl jenom na konec ulice, což bylo dost limitující, protože to je asi 50 metrů. Tak vidíš, tak to je zajímavý, takhle taky měl každý nějaké svoje. Protože tam byla silnice, sice po té silnici jelo jedno auto za den, ale co kdyby mě náhodou to auto přejelo. Pak jsme hnedka vedle měli les, protože my jsme na té vesnici. Už jsem úplně zblbnul, já jsem s ním úplně dal do hlavy, že jsem byl na vesnici. Ty žiješ vedle lesa, no. Ano. Tak já v tom městě, tak žijeme vlastně úplně na konci toho města, což už je takový předměstí. A my tam právě žijeme hnedka vedle lesa. Takže já jsem si pak chodil hrát do toho lesa, protože tam mě nic přijet nemůže. Ale jste z rodinného domu. Jsme z rodinného domu, tak jediný co, tak je tam může třeba, nevím, porazit srna nebo něco takového. A tam jsi taky nesměl do toho lesa. Ne, tam jsem mohl. Tam jsem tak nějak už postupně pak mohl. A no a pak už když mě bylo víc, tak jsem mohl jako kdekoliv, ale nemohl jsem třeba mimo brány města, ale to jako už rodiče nevěděli, já jsem vzal kolo, že jo, jel jsem někam na kole a jeli jsme prostě do vedlejšího města nějakých 80 kilometrů a rodiče to nevěděli. Abych to shrnul, tak abych tady zpropagoval moje dětství. Moje dětství bylo nádherné, protože jsem zažil mnoho věcí, hodně průserů a takových těch věcí, co si myslím, že ve městě by se jen tak nestaly. Ale byl jsem v takový jako izolaci určitě, že jsem opravdu nezažil něco
typu, že bych potkal bezdomovce, protože tam žádní bezdomovci nebyli. Ale mě taky nebyli bezdomovci. Ale já jsem to dětství víceméně prožíval na té chalupě. Mm-hmm. Takže já jsem měl fakt, podle mě jsem měl fakt možná víc to vesnické dětství než ty. Já jsem tam fakt prožíval, vlastně sousedka měla kachny, která nám pořád nám běhaly na zahradu, tady se tam ty vypásl kachny. Lezel jsem tam po stromech, tak jsem si zlámal ruce, že jo, samozřejmě. Neustále jsem byl na stromech, všude, i jak ve městě, tak na vesnici, pořád na stromě. Byl Tarzan. Pak jsem zdala zlomnul tu ruku a už jsem tam moc nelez. Ale cítil jsem třeba na té vesnici, že tam bylo trošku takový to, že jsme ty z města. My jsme sice byli na chalupě, kterou měl můj děda, takže to jméno tam jakoby znali ty lidi víceméně. Ale na těch dětech i na těch lidích bylo vidět, že prostě jsme ti z města a nepatříme do té vesnice. No tak samozřejmě, když k nám taky se někdo nastěhoval z velkého města, tak jsme už si brousili nože a vidle a zapahlovali pochodně a připravovali si kamení, takže to chápu, no. To stejně jsme pak pocitovali, když jsme si, nebo rodiče postavili dům a já v těch 15 jsem se vlastně přemístil opravdu jako 100% na tu vesnici, už jsem to měl i v občance. To tě bolelo, co? To hodně bolelo, já jsem to nechtěl přiznat na střední škole. Protože já jsem jednou přišel pozdě a učitel se mi ptal, jako proč jsem přišel pozdě, že jo, jakože co se děje. Protože já jsem byl ještě v půlku prváku jsem byl, normálně jsme bydleli v bytě, že jo, ale pak jsme se přestěhovali na jednu ze čelnic. A musel jsem přiznat, že můj vesnický autobus měl spoždění. Vlastně, že ani nejel podle mě snad, nebo tam snad ani bylo zasněženo, já nevím. Vlastně tam neprotáhli totiž cestu do té vesnice. Jako velmi jsem pocitoval ten vesnický život najednou. Všemi doušky. No a taky jsem to pocítil pořádnými doušky i to, když jsem vlastně byl, kolik mi bylo, 15. Tak to je takový věk, kdy že jo, už chceš jako chodit s kamarádama ven, už chodíš i večer někam, že jo. Je pravda, že bylo těžké teda se tam najít ty kamarády. Když jsem se pak našel ty kamarády, tak jsme třeba někdy chodili třeba k jezeru si jako popít a tak. To jsem chtěl vždycky zažít, to jsem jako zažil, to je celkem jako pěkný to bylo. Ale když jsem chtěl jít třeba na party, tak najednou jsem prostě nedošel třeba pěšky domů. Prostě jsem musel jet nějakým enkem, nějakým vesnickým autobusem nebo něco, prostě až ve 4 ráno. Nikdy jsem tam, když už jsem chtěl jít na party, tak jsem musel tam být prostě do 4 do rána. Když to nechceš, tak je to v pohodě, ale když to musíš udělat a být tam do 4, tak už tak zábavný není. Ano, velice to dobře znám. Já bych se přiznal, tak to, že jsem na vesnici, a nebo že jsem byl na malém městě, tak jsem si uvědomil, až když jsem šel na střední, protože na střední jsem šel do Hradce Králové, což bylo od toho mého města rodného asi 20 kilometrů, takže jsem tam každý den dojížděl a tam jsem najednou poznal, v jaký já jsem byl vlastně izolaci, jo, protože to bylo zajímavé strašně, pro mě to byl kulturní šok. Protože asi i tím, jak jsem byl na tom malým městě, tak jsem byl mnohem déle v tom dětství. Já jsem tam byl až prostě do 9. třídy v tom dětství. A šel jsem na střední a tam byly ty děti z měst, jo. A najednou ty děti kouřily. A já úplně, co dělají, jako oni kouřej, chlastali. Což jako my jsme taky zkoušeli, ale jen tak jako zlehinka, jo. A měli úplně jiný názor, byli takový vyspělí, všichni už měli po nějakým prvním sexu a já na to úplně koukal jakože co to je, když jsme stejně starý a oni se chovali, jak kdyby jim bylo o 7 let víc prostě. Hmm. Pro mě to bylo hrozně zajímavý a vtipný bylo, že třeba já ani nebyl zvyklý jezdit MHDčkem, protože jsme všude jezdili autem nebo jsem někde jezdil na kole. A já si pamatuju, když jsem si měl jít zařizovat nějakou kartičku městskou, městský hromadný dopravy do toho města. A měl jsem si dojet MHDčkem do školy. Teď já ani nebyl zvyklý jezdit vlakem, jo. A takže už jenom to si koupit jízdenku prostě na tom na nádraží, jet tím vlakem. A pak bylo vtipný, že já jsem si teda vyhledal, jakým mám jet MHDčkem do té školy. Jenže já jsem nevěděl, že když to MHDčko má nějaký číslo, takže
jsou vlastně dva směry, takže já jsem se postavil na jednu zastávku a myslel jsem si, že když vidím to číslo, že mi to prostě odveze k té škole, pak jsem zjistil, že to samé číslo jede akorát na druhé straně silnice a jde na opačný směr, takže já jsem dojel na konečnou a pak jsem se ptal řidiče, to je ta škola tady? Ne. On ne, to musíte na druhou stranu, ale já se budu otáčet za 20 minut, tak si počkejte. 20 minut. Jo, stál tam na koneční 20 minut. No, tak moje jízda už sám, takhle, když jsem jezdil do školy, tak bylo od první třídy. Takže já prostě, mně stačilo jít pěšky tady, nevím, 800 metrů, ale byl jsem ve škole, že jo. Já jsem jezdil už od první polovinu, první mě tam dováželi, já jsem takový docela přijde brzy, ale prostě tam jsem nasedl na tramvaj. A to je taky paradox, ty že mě tam hlídali ty za barákem, nesměl jsem nikam jinam, ale do školy jsem jezdil takhle tramvají raz, dva. Jako. No jasný, no. A tak to jsi měl prostě naučenou cestu. Přešel si, věděl jsi, na jaký máš chodit přechody, šel jsi na tu tramvaj a přijel jsi tam. A přesně jsi věděl, kam máš jít. A ono i s námi i někdo jako jezdil, většinou jako dost dětí, že jo, jezdilo, takže to nebylo tak složitý. Ale jako už tak jsem jezdil, no. A ještě si pamatuju, když jsem poprvé potkal bezdomovce na nádraží. To byl taky zážitek. A já si nepamatuju. A já jsem mu tam vysypal celou peněženku, protože mi ho bylo líto. To děláš doteď. Ne, to nedělám. Spodíval jsem snad, že bych někomu dal někdy nějaký peníze. No nevím, jako. Ne, to ne. Ale no, tak tam jsem se naučil. Pak jsem zjistil, že druhý den ten samý člověk ode mě chtěl další peníze. A tak to pokračuje věc, na stejnou věc. Na cestu. Ano. Takže tím jsem se poučil a od té doby už peníze jsem takhle jako nedával. No a pak tomu samozřejmě náleží i ten party life, protože když jsem chtěl jít někam na party, tak v tom našem městě sice jako jedna byla, pak dokonce dvě, to byl rozkvět města. Ale bylo tam vždycky jako dohromady 20 lidí. Takže když jsme chtěli na nějaký velký party, tak to bylo buď to do toho Hradce, ale tam byl problém, že jsem se pak nemohl dostat na zpátek. Pak jsem musel jet prvním ranním autobusem nebo vlakem, což bylo někdy ve 4:30 ráno, což jsem párkrát udělal, moc se mi nechtělo. A pak byly takové party uprostřed nějakých jiných vesnic, kde prostě byla udělaná nějaká hala a tam byla obří party, ale tam se museli navíst lidi z okolních vesnic a měst. To se dělalo, to vím. No. A takže my jsme takhle často jezdili na nějaký party do těch vesnic tím autobusem. Problém byl v tom, že jsme tam taky vlastně museli čekat třeba do 4:30 do rána. Jenže v těch autobusech se děli věci, to bylo hrozné. No povídej. No tak tam se kouřilo, chlastalo a ještě tam někteří lidi sexovali prostě normálně na sedadlech. A ono tam bylo taky zasnuto v těch autobusech. To když byly autobusy, které jako patřily té party. A mně přišlo, že i ty řidiče byly opilí, protože jeli strašně rychle. Brutálně vždycky sekali ty zatáčky, takže to bylo šílený ty autobusy. To bylo něco hroznýho. Jednu takovou party jsem zažil taky takhle na vesnici. Jel jsem tam teda normálně autem, takovouhle zážitek v autobusu jsem nezažil. To bys měl zažít. To by měl zažít každý. Mně stačila ta party, protože jsem tam tancoval. A normálně jsem tam prostě tancoval, jenom za mnou přišel týpek a začal jakože, hej, co tady seš, protože jsem tancoval na nějakou holkou. A evidentně prostě všechny ty holky z jejich vesnice měly všichni ty kluci označený, že jo. Prostě nemohl si tam ani s nima tancovat. Říkal, jakože o co ti jde, jakože já jsem tam, celá bylo jasný, že jsem gay prostě. A musel jsem s ním prostě vykomunikovat to, aby mi nerozbil hubu za to, že s někým tancuju tam. To bylo fakt tak jako jsem mu vysvětlil, že jsi gay a pak jich chtěl rozbít hubu, že jsi gay. Přesně. Ne, vykomunikoval jsem to, bylo to v pohodě, ale bylo to fakt divný. No a jak je to teda se seznamováním, protože jako nevím, asi si nejsi úplně typ, který v tom autobusu se chtěl s někým seznamovat z té party. Ano, tak určitě ne. Byl jsi jedinej gay ve vesnici? Byl jsem asi ne úplně jedinej gay, ale tam je ten problém, že jakmile seš gay ve městě, tak si to hnedka samozřejmě rychle rozkřikne v maloměstě, na maloměstě. Rozkřikne se to. A což bylo zajímavé ještě předtím, než jsem měl coming out, jo, protože vždycky se ke mně dostali právě nějaký informace, že mě třeba řekli kamarádi, hele, a slyšel jsi, že tam ten je gay. A prostě se to hrozně řešilo, dělali si z toho hroznou srandu, a což mi moc jako taky nepřispělo k tomu vlastně mít nějaký coming out, protože mi bylo jasný, že jakmile to někomu řeknu tam u nás ve městě, tak to budou vidět všichni, jako, ale fakt všichni. To půjdeš prostě po ulici a lidi budou ukazovat, hele, jakože tam ten, no, víš co.
No a tak pak proběhl nějaký coming out a ano, takhle se to prostě rozjelo, rozkřiklo a pak se mi často stávalo, když jsem třeba šel na nějakou tu party, kde bylo těch 20 lidí v tom našem městě, tak samozřejmě jsem třeba z dálky jako zaslechl nějaký šuškání, hele, hele, to je tam ten, to je ten Štěpán, ten Zahálka, to je ten gay. A vlastně se tam něco šuškali, jo, takže ano, takhle to je. Jakože Plzeň není tak velká, ty lidi se tam navzájem taky znají, ale už to není o tomhle jako šuškání nebo o nějakých předsudcích a takovýchhle věcech mi přijde. Jakože lidi, taky některý lidi jako věděli, že jsem gay, já jsem vždycky otevřený, už na základce, že jo, takže mi přijde, že ta naše základka byla taková vesnice, jakoby pro mě, když už, ale jako všechno bylo víceméně v pohodě. Ale pak, když jsem se přestěhoval do té vesnice, tak mě to překvapilo, že jsem si taky myslel, že jsem jediný gay ve vesnici, jak se říká. A nebyl. To vůbec. Počkej, kolik to má obyvatel? 500 třeba tam byl, v té době bylo. Tak to si můžeme mít takovou statistiku, no povídej dál, no, kolik jich tam bylo. Asi 100% tam bylo alespoň 6 gayů a to mluvím o těch přiznaných gayích. Protože vím, že tam třeba byly takový ty jako, že třeba museli jít do manželství, ano. Takže celá vesnice o něm samozřejmě věděla, že je gay, ale měl normálně manželství. Jako. Aha. Že jako takovýhle věci tam jako děje. To mě strašně taky překvapilo, když to jako porovnám. Jsem předtím byl na sídlišti, že jo, jako měli jsme kamarády, bavili jsme se s nějakými pár lidmi nějak jako ve vchodu, podobně starými, kteří žili, jako měli třeba děti, jestli mě starý, jako jsem byl já, že jo, a tak. Když se jako rodiče s nima zkamarádili. To se tam jako v pohodě jako dělo, navštěvovali jsme se, ale nikdy by nás třeba nenapadlo je třeba řešit jako doma, nebo je prostě nějak řešit. Prostě vždycky to bylo, jsou to naši kamarádi a v pohodě jako. Ale když jsme najednou přišli na vesnici, tak tam najednou začalo právě to, že všichni jako hele tamten a ten podvádí a tam ta podvádí a ta se rozvedla, protože tam úplně jak kdybych byl najednou někdy otevřel nějaký noviny a tam se tohle všechno řešilo, jako, že úplně nesmyslně, no to nechápal. Najeli jste taky na ten mod, když ne, už jste teda byli součástí? Ne, vůbec, jako, no, nevím, protože co slýchávám vždycky, tak teda nepřijde. No přesně tak, protože najednou mi přijde, to jsem ale stalo, když jsem byl u bývalýho, tak ten taky, ten byl na vesnici a tam to jelo takovýhle bomby, jeli hodně. A trošku jsem to možná jakože, neděláme to, že jsme jako pomlouvali, ale jako zajímáš se o ty lidi, protože tě prostě jako zajímají celkově a je takový jako spíš jako sranda, než že k tomu třeba člověku chceš ublížit nebo tak. U vás je to taky hodně. Drby. No drby. Ale jsou to drby, jen si to přiznejme, jsou to drby, to není nic jinýho. Ne, že si děláš těch lidí srandu nebo tak, to jsou regulární drby. A nikdo nikomu nic nepřeje. To je ten to základ. To je to čekáctví, no. To je základ. Nikomu nic nepřát a drbat. No ale vraťme se zpátky k tomu seznamování. Co třeba seznamování na vesnici? Zapnul jsi tam třeba někdy Grindr? Ale tak já nebyl na vesnici. No prostě. Ale potom, když už ti bylo 15, tak už jsi bydl na vesnici. Ano, ale to vůbec nebyla vesnice prostě. Já jsem byl nalepený fakt na Plzeň. Takže jsi chytal i ty z Plzně. To bylo úplně ideální, protože když jsi chtěl nějaký rand nebo tak, no tak týpek přijel v autě a mohli jsme jít k jezeru se projít. Jo, k jezeru se projít, aha. Dalo se takhle krásně vlastně randit najednou. Pro mě to bylo. Úplně jsem si to oblíbil a nejenom jako, nejenom na randění samozřejmě, tak si dělám. Na co ještě jinýho? No, takže jsem prostě si vzal psa a šel jsem se s ním projít jako po lese a bylo to tak fajn, to. Že jo. Úplně najednou jsem úplně otočil, měl jsem i víc třeba času na to učení, že jo, člověk nechodil tak ven, předtím nic neláká. Ale tam nic není. No jenom lesy a ticho a rybníky a jezero, prostě. Depka. Ne, to bylo super. Já jsem se hodně oblíbil. Nakonec, tím jak to bylo u té Plzně blízko, tak jsem si vlastně z toho oblíbil. No a jo, to, no, tak ty jsi to měl dobrý, že jsem byl prostě u té Plzně. No a hodně je tam, když třeba Grindr, tak tam třeba hodně jezdili třeba týpci z Německa do Prahy, jo, že jo. Takže se tam furt něco ukazovalo, hodně lidí tam má jako i chalupu nebo tak v okolí, takže tam hodně bylo, prostě strašně lidí kolem bylo. Pořád, i když v Plzni, tak už aspoň po okolí, jakože.
Tak já bych to shrnul. U nás kolem města není nic nikde významného, nikdo tam neprojíždí a není tam ani nikde žádné velké město. Takže já, když jsem tam zapnul Grindr, tak jsem měl bez pochyby jistotu, že dalších 20 kilometrů tam nikdo v okruhu není. A když už tam někdo byl, tak to byl nějaký tátův spolužák, takže určitě ne. Joj, tak to je realita těch maloměst a vesnic, no. Prostě nepřiznání. To bylo fakt blbý, to fakt bylo blbý. To se hlavně děsí, že se to jako pořád vlastně děje, že ty lidi se nedokážou coming outovat. A tak to ale mi 10 let nazpátek, takže... Děje se to furt. No jo, určitě. Snad se to bude dít méně. No, ty jsi teda díky střední okusil velkoměsto Hradce Králové. Spíš město. Ale pak jsi posunul dál a to do Prahy, kde teď žiješ, nebo žijeme. Ano, ale já jsem se posunul dál až asi po 10 letech, protože jsem šel na střední, tam jsem dobře 4 roky dojížděl na tu střední v tom Hradci a pak jsem tam 6 let, myslím, žil. Takže jsem tam bydlel, chodil jsem tam do práce, vystřídal jsem tam prostě nějaký práce, ale myslím, že potenciál Hradce Králové jsem vyčerpal, co se týče práce. Hledal jsem dál a nenašel jsem nic jiného, než prostě nějakou práci v Praze, takže jsem se přestěhoval do Prahy jak kvůli práci, tak kvůli tomu problému s Grindrem. Ta Praha to hezky vyřešila a... Ne, to kecám, protože to bych si teda pěkně uškodil, protože do Prahy jsem se stěhoval, když jsme spolu začali chodit. A byl to i důvod? Jakože jsme my dva spolu začali chodit, tak jsem se přestěhoval do Prahy. Mhm. Ne. Ale... ne, tak předtím, než jsme spolu začali chodit, tak i tak jsem se chtěl přestěhovat do Prahy, protože tam v Hradci jsem ukončil nějaký ten 6letý vztah. Zároveň jsem už měl práci v Praze a pocitoval jsem takový jako handicap, že v té práci nebo té práci nemůžu dát tolik z Hradce Králové, jako bych mohl dát tady z Prahy. A zároveň jsem věděl, že budu chtít do budoucna zase jít někam jinam a chci hledat nějakou práci v Praze, takže pak se tady ochomejtl ty. Nachomejtl. Začal jsem tedy s tebou chodit a... tak bylo jasný, že by asi nebylo moudré bydlet v Hradci Králové. Co ty? No já jsem se přestěhoval do Prahy potom, co jsem kolik, třeba dva, tři roky pracoval v Plzni. Potenciál jsem v Plzni taky velmi rychle vyčerpal. Než by tam nějaký úplně byl v tomhle směru. Ale... pak jsem se vrátil naspátek z Prahy. Tam jsem, v Praze jsem pracoval třeba 2-3 roky a věděl jsem, že mě to furt táhne hrozně do Plzně a nevěděl jsem proč. Nevím. Pak jsi to na rok zkusil a zase si pelášil naspátek do Prahy. Protože jsem dostal mnohem lepší nabídku, jako pracovní nabídku do Prahy a jsem řekl, že vlastně fakt jako nemá cenu být prostě v Plzni. A od té doby už tady vlastně zase žiju. Takže kvůli práce. No, vlastně ne. Hmm. Prvně, co jsem se sem nastěhoval prvně, právě po těch 3 letech, tak já už jsem vlastně byl zadaný taky, ale nebylo to kvůli němu úplně, že bych tam šel, ale prostě se to nějak jako celý dalo, nějak jako, že jsem našel práci, přišla nějaká nabídka pracovní a do toho vlastně i se mi vlastně nějak rojil i ten vztah, takže... proto jsem se vlastně prvně dostal taky do Prahy. Takže láska tě přitáhla. No a po druhý už jenom práce. Stejně jako mě. Ta láska samozřejmě. Tak pojďme si říct tedy plusy a minusy, protože určitě se najdou jak u města, tak u vesnice. Nebo za mě určitě ano. No u mě taky. Já třeba shrnu teda maloměsta nebo vesnici, tak mi přijde, že tam musíš mít všude auto. Protože jakmile nemáš auto...
tak máš docela handicap. Můžeš samozřejmě jezdit na kole, vlakem a nebo autobusy, ale furt jsi jako dost omezený. Další je práce, protože málo kdy se stane, že opravdu najdeš práci v té vesnici nebo v tom maloměstě, takže musíš někam dojíždět. To se pojistím autem. A doktoři. Doktoři. To mě velmi překvapilo, když jsem byl na vesnici. Přesně tak. No. Jsem byl vždycky zvyklý, že jsem měl doktora pět minut tramvají třeba. A najednou jsem jezdil půl dne skoro, teda, protože nešel autobus, tam vůbec nejezdili autobusy do té vesnice, že jo. Takže nešel autobus, to mi trvalo taky půl hodiny, pak než jsem se dostal hodinu, prostě to bylo hrozně, já jsem byl u Plzně, že jo, nechápu, který bylo bydlí ještě dál. Takže celý den byl jenom zajet za mým doktorem. No a právě proto musíš mít to auto, že jo. Ano, to jsem tam pak jezdil i autem, ale asi to bylo daleko, že to bylo hodinu prostě. Hrozný. To jako je k ničemu. Ale jako na druhou stranu zase na té vesnici je opravdu klid, což mě velmi vyhovuje, ten pokoj, ale potřebuju i ten ruch toho města, když jdu třeba do té práce nebo podobně, že jo. Mně přijde jako super, že jsem na té vesnici byl v takový krásný jako izolaci od toho všeho špatného. Aspoň v té mojí. Ano, ano. Že jsem prožil opravdu hezký dětství, bez nějakých jako problémů. Ale na druhou stranu fakt, jak jsem říkal, pak jsem poznal ty své spolužáky na střední a ty mě přišli, že už prošli drogovou závislostí, alkoholismem, už čekali dvě děti, těch se zbavili a prostě měli za sebou toho tolik. A já jsem to pak musel během pár let dohnat všechno, že jo, takže ty pak děti. Jsem nakonec, ty děti ne, ale pak jsem nakonec jako měl velmi výbušných pár let, který si myslím, že bych nemusel mít, kdybych byl už ve městě mnohem dříve, ale třeba to je jenom taková moje představa. Asi to sedí. Celkově si myslím, že opravdu ty děti z toho města jsou dál, protože když pak se k nám dostali ty děti v té šesté třídě z té vesnice, tak bylo vidět, že jsou někde jinde. Že jsou hodně dětský, ale jako docela nás lehce dohnali, neříkám, že ne, po nějakých dvou letech, ale bylo to cejtit. Jsem byl takový víc drsný v tomhle, takový ostřílený. No a samozřejmě největší výhoda města je ten grinder, protože to je prostě super. Zapneš 5 minut, 10 metrů, 8 metrů a jedeš. A jedeš. A jedeš. Já jsem možná rád, že jsem v tom městě nebyl, protože to by ten grinder jel pořád, že jo. Aha. Takže takhle jsem měl vždycky smůlu. To bylo, chceš přijet, je to hodinu daleko. Si pamatuju, že jednou jsem se takhle prosvajpoval až do Polska. No a do Německa pořád, že jo. Jak je to Plzeň, tak samozřejmě to byla furt Německo a to už, to není pro mě. Takové zážitky nepotřebuju. OK. Tak a co teda plánujeme do budoucna? Plánujeme se teda přestěhovat do vesnice nebo do města? Rozuzlení, já určitě chci na vesnici. Protože mi tam bylo a je určitě nejlíp. Mm-hmm. A hlavně jsem hodně typ, který má rád zahradu a i takový svůj vlastní prostor. A jak jsem vyžil v tom paneláku, tak jsme tam jako hodně zažívali třeba jakože domácí násilí, kdy náš soused hodně prostě dělal domácí násilí na svý manželce, že jo. Mm-hmm. Takže to hodně furt řešili, pořád jsem tam chodil a prostě řešíš furt ty ostatních problémy, protože to v tom vchodě je několik rodin, že jo. Prostě 10 rodin nejméně. No a zase to řešíš na té vesnici. A na té vesnici to není tak hrozně, jako máš tam jednoho souseda, druhého, možná třetího. A to jsou ale jediný, který řešíš, prostě jsou tři rodiny. No ne, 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 počkej, my až budeme na vesnici, já budu řešit všechny. Přesně, mi to jasný. Ale no, aspoň bude sranda. Takže jsi to takhle za nás oba hezky shrnul, že budeme teda na vesnici. Ale budem. Děkuji, že jsi takhle hezky rozhodl a tímto to ukončujeme, tento vztah i tento podcast. Děkuji, nashledanou. Ale jistě budeme pořád jako možná pracovat ve městě, že jo, nebo podobně. To mi bude hodně chybět samozřejmě, takže nechci, aby mi to chybělo. Takže určitě tam město bude pořád jako, určitě tam musí hrát nějakou roli. Kvůli tomu grindru?
Kvůli tomu Grindr. Dobře, to máme takovou krásnou tečku na závěr. Já bych to tentokrát ukončil a my vám moc děkujeme, že nás podporujete na sociálních sítích, ale hlavně i na Hero Hero, kde si nás můžete předplatit. Najdete tam epizody s předstihem a i nějaké bonusové epizody, které vydáváme jednou měsíčně. Naposled jsme tam odhalili, co jsme tam odhalili? Naše algoritmy. Mm-hmm. Myslím, že jsme se odhalili až moc. Přišel jsem si hůř, jak kdybych byl nahý. Mm-hmm. Takže nejen takovéto pikantní epizody najděte na našem Hero Hero. Budeme samozřejmě rádi, když nám dáte odběr, když nás budete nadále poslouchat a budete nám třeba na YouTube dávat lajky na naše videa. Ano, lajky. A nejen na YouTube. Tak jo, děkujeme a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.